Dobrý den, já se jmenuji Láďa Angelovič, jsem speaker kapely DTAPTAP a vítám vás na našem YouTube kanále. Rozhodli jsme se, že se do YouTube trochu opřem a tak rozjíždíme tenhle videoblog pro starší a pokročilé. Kromě reportáží z našich koncertů uvidíte i další videa o věcech, které nás zrušují a zajímají. Ode mě se třeba dozvíte, proč by starý Řekové nikdy nepochopili, co to je městská poliklinika. A věřte mi, není to tím, že by byli blbí oni. Takže jestli chcete sledovat tak trochu jiný videa, sledujte nás na youtube.com/dotaptap. Za kapelu DTAPTAP vás zdraví Ladislav Angelovič a odebírejte tenhle kanál.